Strana 57, cvičení 1, přečteme si zadání. Podle obrázku a zápisu určete délky úseček. Kdo jste se díval na předchozí video se vzorovým příkladem a pochopili jste, tak si myslím, že můžete přerušit toto video a vypočítat všechno samostatně a potom se vrátit k videu a ukážeme si řešení. Kdo jste se nedíval na to video, tak se k němu vraťte a zkuste si to, se na to podívat ještě. No a kdo jste se na to podíval a nepochopil jste, tak chviličku počkejte a zkusíme si to vyřešit společně. Tak a nyní jsme se už sešli všichni, ti, kdo už mají vypočítáno, ale i ti, kteří si s tím nevědí rady. Takže jedeme na to ještě jednou. Podle obrázku a zápisu určete délky úseček. Tady je nějaký zápis a já si v tom musím udělat v tom obrázku trochu pořádek. Co co je? Kružnice k se středem A poloměrem 4 cm. Takže jaké délky úseček jsou tady 4 cm? Takhle jasně, že délka úsečky AR rovná se 4 cm, potom také délka úsečky OP se rovná 4 cm a i na druhou stranu tady je poloměr. Délka úsečky X a rovná se 4 cm. Tak to by bylo vše ke kružnici K. Teďka kružnice M se středem B poloměrem 5 cm. Tak které délky úseček jsou ten poloměr? Je to v každém, každém případě B, Y 5 cm a na druhou stranu B a až sem BO. Délka úsečky BO rovná se 5 cm. A ještě tady máme délka úsečky AB rovná se 7 cm. Jo, takže to, jsou, to je délka vzdálenost středu těch obou kružnic. Tak, to jsme si rozebrali, ten obrázek a jdeme na řešení AR, délka úsečky AR, to jsem si tady vypsal, to je vlastně poloměr té kružnice K, 4 cm. AB délka úsečky AB to je v zadání 7 cm. Délka úsečky BY to jsem si tady vypisoval, to je poloměr kružnice M 5 cm. Délka úsečky AO, co pak to je? To jsem si nevypisoval. To je tenhle ten kousíček. Aha, no, už to začíná. Tak jak se k němu dostanu? Já znám vzdálenost středů a znám také tenhle ten poloměr kružnice M. Takže když od toho AB odečtu O, o já si to radši napíšu, délka úsečky AB minus délka úsečky OB a teďka. Tohle to je 7, tohle to je 5, takže 7 bez 5 rovná se 2 cm. Délka úsečky AO rovná se 2 cm. Tak, jedeme dál. OP. -e. To je tady ten prostředek. No, jak k němu? Aha, já už vím. To je vlastně poloměr kružnice K bez toho kousíčku, který jsme před chvílí vypočítali. Takže to je délka úsečky A. P. A nebo AR. To už je jedno. AR minus A. O, a takže tohle to jsou 4 cm minus ty 2 cm, takže 2 cm. Jedeme dál. Promažeme. XY, takže to je celá tahle ta vzdálenost. Takže z čeho se skládá? Z jednoho poloměru, potom vzdálenosti středu a druhého poloměru. Takže tenhle ten poloměr jsou čtyři, ta vzdálenost středu 7 cm, a ten druhý poloměr je 5. Takže 4 7, 11, 16 cm. Tak pokračujeme. X o délka úsečky XO. Takže z čeho se tohle to skládá? To je poloměr a to, co jsme tady vypočítali, délka úsečky a O, takže poloměr to jsou. Té to kružnice K. 4 cm a 2 cm. 6 cm. Tak pokračujeme. X a délka x xp. No, tak to je jednoduché. To, ne, to je průměr kružnice K, a to jsou dva poloměry. Takže 4 plus 4 rovná se 8. Tak a teďka dál. Y až tady k áčku. Mhm. Z čeho se to skládá? Jak to zjistím? To je vlastně tady průměr kružnice M, čili dva poloměry a ten kousíček. Takže to je 5, 5, 2, 12. No a poslední Y. O, no, a s tím jsem vlastně před chvílí počítal, to je průměr kružnice M, čili dva poloměry 10. Tak a nyní jsem zvědav, jestli jsem vše vyřešil správně a jestli vy to máte také dobře. Takže 4, pardon, 4, 7, 5, 2, 2, 16, 6, 8, 12, 10. Tak, bezvadný. Tohle byla velice hezká úloha, která nás prověřila, jestli dokážeme najít některé délky, i když tam nejsou hnedka zapsány.